Hele, oba máme dvě vysoké školy, umíme dva jazyky, každý bydlíme v malým panelákovém bytě. Kurva, co jsme v životě udělali špatně? Přemýšlel jsi nad tím někde? Promiň, Miško, zasek jsem se v práci. Co Klárka? Ta písemka z dějepisu. Paráda. Takže teďka doveze nějakou odměnu. No, že mi s tím těstovinám koupil nějaký plody moře, nějaký dobrý francouzský sýr, nebo dva. Čerstvý křest, co? Tak pá, za chvíli jsem doma. Stejně by se to zkazilo.